Hello my friends a vítejte u listopadové části naší krásné série ze hry Kerbal Space Program. Poprvé na verzi 0.22, konkrétně na verzi 0.22.0.351. Pokud nějak nejste obeznámeni s různými věcmi, které se přidaly v této verzi, tak vám je řeknu hned teď. První je ta, že opět opustíme náš krásný save a založíme si zcela nový save, ale zvolíme si úplně nový typ saveu, tedy kariérní save, takže budeme muset si odemykat různé části, tudíž tady tu úžasnou raketu hned ze začátku postavit nemůžeme a určitě to bude velká zábava. Tím pádem já si zde pojmenuji tady tento save a zvolíme si naši krásnou vlajku, samozřejmě, že tady je, díky bohu, už jsem si, že jsem si omyl vymazal, ale nevymazal. Tím pádem můžeme opět začít budovat. Jak si můžeme, až se nám teda došle ten terén, jak si můžeme nyní povšimnout, přidala se zde nová budova, což je středisko výzkumu. Jak vidíme, máme pouze tady ty části, tím pádem stále základní command pod, pak to je tohle to sakra, to je padák, ani to tam není vidět. No vidíte, prostě máme tady ty části. Tady máme druhou jakoby škálu, tedy druhou vědeckou kariéru a zde máme tedy základní rakety, takže už budeme tady mít mnohem více věcí. Jak vidíme, budeme tady mít tady tu nádrž s palivem, tady tu nádrž s palivem, pak tohleto, což je myslím něco na výzkum a poté decoupler. Ano, ani decouplery nemáme ještě ze začátku, ale budeme mít decouplery za chvíli. Potřebujeme na to 5 vědeckých bodů. Máme 0 vědeckých bodů. Vědecké body získáváme tak, že budeme zkoumat, tedy letat na různé planety, ale to až za velmi dlouhou dobu. Nejprve prostě je asi získáme tak, že vyletíme 20 metrů vysoko a pak se spadneme dolů. Bezpečně samozřejmě. S našimi kerbaly. Takže jdeme na to. Tady nám je toho moc na výběr, už se zvolíme náš základní command pod a můžeme tedy postupně začít tam strkat nějaké věci. To je všechno, takže máme asi jenom toto, takže vytvoříme jakousi zcela základní raketu, která vydrží tak 4 vteřiny. Co máme tady v kontrol? Nic. Tady máme jakési tohleto, to je mi úplně k ničemu. Co máme tady? Nic. Výborně. Tady máme padák, ten je velice podstatný. Bez ní bychom asi moc dlouho nedokázali přežít. Poté tady máme anténu. Antény konečně dostávají nějaký smysl, jakož anténama, jak si asi tak dokážete logicky vydedukovat, se posílají vaši data, která nasbíráte kdekoliv. Nemusí to být na jiné planetě, ale třeba na oběžné dráze, jiné planety na oběžné dráze, Kerbinu nebo na čemkoliv jiném. Takže kam si prskneme antenu? Prskneme si třeba sem. No, mohl jsem jí prsknout lépe, ale to je jedno. Jo, a tady nemáme vůbec nic. To jsou subassemblies, ano, ty bych ještě taky měl tak nějak popsat. Subassemblies znamená, že si prostě vezmu tohle a řeknu si, že to chci uložit tady tu částku jako něco, unnamed, to je úplně jedno. A teď už to tady mám a můžu si to hezky vytáhnout a plácnu si to úplně na jakoukoliv raketu. To je absolutně něco vynikajícího. Dříve na to byl nějaký mod, ale teď je to konečně přidáno i přímo do standardní verze, že tohle to vymažu, jakož to vůbec nebudu nikdy už potřebovat. A my tady můžeme začít. Tohle je tedy naše zcela první a naprosto úžasné, no ani ne vozidlo, to je prostě něco, co jsme taky poslali dohromady. Jebedája, myslím, že bude na tady tu misi, jelikož je to úplně první mise, tak prostě Jebedája musí odstartovat tenhle ten vesmírný program, jinak to prostě ani nejde. Ještě teda nejsou tady zakomponovány peníze, nějaká měna, ale to určitě přijde časem. Ano, tady myslím, že ano, svítí, stojí to 600, ale mám taky pocit, že to ještě absolutně do hry přidáno není. Ale bude a pak to bude ještě větší zábava než kdykoliv předtím. Takže máme tady krásnou raketu, bude se jmenovat Raketa 1, proč tam velké A, to mě vážně zajímalo, raketa 1, nebo římská 1 spíše. Popis na ten kašlu zatím a půjdeme, moment. Tohle ještě musíme tak nějak prosunout si, tak tady to, proč je to v tady té stage, no nevadí. Prostě takhle by to asi teoreticky mělo být podle mých předpokladů. A jdeme tady na start. Jebedája už je připravený ve své kapsli, teda aspoň by měl být za chvíli, až sám to teda načte. Tak uvidíme, že Jebedája, jak je připravený ve své kapsli na jeho první historický start. Opět ano. Tohle je docela menší než mé obvyklé rakety, jak asi jistě všichni víme. Takže vysuneme tohleto a víte, že tady máme transmit data, takže můžeme poté přinášet data až za chvíli, ale nejprve odhlásíme start. Historicky první rakety na tomto saveu, že Jebedája už je celý natěšený. Za 5, 4, 3, 2, 1, start. OK, tak to počkej, moment, to je trochu moc rychle, to jsem zrovna nechtěl. Takže přeneseme jakási data. Ne, ještě uděláme, než musíme udělat tady crew report, ano. Vypadá to,
že pobřeží nás vítá a Jebediah sleduje jakési vlny, které hezky naráží na pobřeží. Paráda, takže přeneseme data. A data se hezky přenáší a už se nám přenesli, tím pádem získáváme 3,5 vědeckých bodů. To je vážně hodně, to nám nestačí ten druhý výzkum. No nevadí. Vypustíme padák a pomalu se sesuneme zpátky na zem. Aspoň teda doufám, že se nestane žádná tragédie. Hned na začátku to by bylo opravdu velice špatné. Tak hezky zapneme trošičku náš motor, který ale je velice, velice špatný, protože nemáme dost paliva na něm, spíše v něm. Kdyby se ho měli na něm, bylo by to ještě horší. Rozhodně nepoletíme takhle rychle, trochu zpomalíme a hezky a ladně dopadneme zpátky, no na launchpad možná ne, ale co nejblíže startovací rampě, pokud se nám ta raketa nerozpadne. No, když by se rozpadl, tak by nám asi zůstalo, ale tady to, takže by se nemělo stát nic děsivého. Jenom by se přišel tady ty dvě součástky. Ale když ještě nemáme peníze, tak to až také nevadí. Výborně, protože spadneme někam těsně vedle naší startovací rampy, ale ještě do tady toho šestiúhelníku, což je zase není až tak špatné. Tak můžeš se trochu zrychlit, nemusíš letět až takhle pomalu a vypadá, že každou chvilku ano, padák se nám otevřel. Naštěstí naše raketa je stále v jednom kusu. To je velice příjemné zjištění, trochu si zrychlíme proud dějin, aby jsme nečekali tady 4 hodiny a náš první úspěšný let budeme moci považovat za uzavřený. A tohle je velice zajímavé stínování, jak jste si tam mohli všimnout. Dopademe skoro na ten launchpad úplně přesně. Doufíme tady, že tady to nevyspůsobí žádnou tragédii, jelikož to není úplně rovné, ale je to trošičku z kopce tady. A výborně, super, myslím, že to bylo úplně ideální. Máme skoro nic paliva, ale Jebediah je v bezpečí a to je to podstatné. A hledáme první data. Moment, nemůžu dát další crew report teď, když jsem přistál, nebo něco takového. Jak se to dělá? Himmer, Godfix je tady. Už jsem tuhle tu hru zase takovou chvilku nehrál, takže budu muset se do toho zase trošku nějak dostat, kde co je. Tak onem naštěstí se. Nebo tady žádné vědecké poznatky nemáš? Má 1,5, dobře, 1,5 aspoň něco. Pošledám tady data ze země. Ano, tím pádem máme další 1,5 vědeckého bodu z launchpadu. Možná, že ještě když Jebediah hodíme ven, tak trochu spadne, ale on to přežije, jakož je to Jebediah. Já samozřejmě. EVA report. Posud je dalších 2,4. Aha, on potřebuje být v raketě. To není úplně dobré, takže moment. Vzhledem k tomu, že potřebuje být v raketě a do jeho rakety se už asi nedostane, možná překlopit, vyzkoušíme to, abych nemusel zbytečně vystřelit další raketu k Jebediahovi. Půjdeme, zkusí do ní trochu strčit, tím pádem ji schodit na její stranu a pak by mohl vlézt zase dovnitř a poslat crew report. Nebo může jít rovnou dovnitř, ale dobře, vypadá to, že Jebediah není dost silný. Ano. Jebediah to bohužel nedokáže. Ani mocný Jebediah nedokáže převrátit jeho raketu. Dobře, jak myslí? Musím vyslat nějakou jinou raketu, v uvozovkách raketu, jelikož uděláme asi tohleto a na to naplásneme anténu. Ano, přesně tak. A tady to... Recover Jebediah. Nechci recover Jebediah. Dobře. Víš co, Jebediah, běž domů. Aha, počkat, to je další experiment, tím pádem máme další věci. Výborně, takže done. A výborně, aha, oni se zeptali, že by jak jsem přišel dovnitř. Dobře, už nepotřebuju startovat, neboj se, Bile, Bobe, nebo kdo v té raketě je. Už je to v pořádku, už nemusíš nic dělat. Jako vím, že jsi stěšil na to, až vystoupíš ven z tady té kapsle zase, ale nevadí, zpátky do Vehicle Assembly Building a my tedy můžeme už si odemknout první třídu upgradeů, které by nás snad už měly vynést o něco dále. Pak z nich postavíme asi něco epického. No když nevím, jak z tohoto postavíme něco epického. Ale research. Tak co máme tady potom? Pak tady máme... No tohleto tam taky nepomůže. Pak tady máme přistavací nožičky, ty by byly pěkné. A tady ten padák. Tady tohleto absolutně nepotřebuju. Co je tohle? Tohle by se mi opravdu hodil. Tady ten motor by se mi opravdu hodil. Se patrony moc ne. Tohleto by se mi možná taky hodilo. No uvidíme, co s tady tím dokážeme vymyslet. Máme 7 bodů, máme ještě 7 bodů, můžu něco odemknout? 18, 20, 15, to nevadí, takže musíme vyslat další misi.
Tady to mi se už bych chtěl nějak vyslat asi mimo atmosféru. Ovšem, otázka zní, jak se mi to podaří. A je to dobrá otázka. Takže musíme vymyslet, jak se nám to může podařit. Základy jsou tohle, padák. Hlavně, už mám decouplery. Doufám, že jo, už mám decouplery, takže už bude všechno tak 20 000krát jednodušší. Tím pádem máme decouplery, takže ještě potřebujeme anténu. Bohužel ještě nemáme jakýkoliv způsob. Počkat si tady to. No to vlastně taky. To je taky na vědu, ale to naplácneme někam do spodnějších pasáží. Ano. Mystery Google, tady máte, výborně. Takže, uděláme to následovně. Máme už větší nádrže, takže prostě to dáme takhle. Tohle to je základní část, která by se měla, no když víte co, přehodíme tam ještě tady ten motor, ne motor, nádrž, tady tu nádrž. A tady ten motor tedy. Tady to by se mělo poté vrátit zpátky na krvě moče. Když už mám ten decoupler, tak ho samozřejmě využiju, že jo, proč bych to taky neudělal. Tak máme tady decoupler. A nyní potřebujeme další decoupler a tady potřebujeme už nahodit nějakou pořádnou stage. Což nebude vůbec jednoduché. Ale můžu se o to pokusit. To je ten největší, co máme, vypadá to, že jo. Není moc velký, ale když už tak už. Hodíme tam tak tři. A moment. Ne, takhle ne. Aha, tak takhle. Kolik jich tam nahodíme? Jo, myslím, že tohoto by mohlo být docela dost účinné. Tak, nejdřív na ten prostřední, pak na ten zbytek. To myslím, že by mělo dát docela dost velkou sílu. Počkej, já jsem možná... My furt nemáme ještě ani lepící pásku. Dobře, takže vypadá to, že tohoto bude mnohem těžší, než jsem původně očekával. To nebude vůbec jednoduché nyní, abych řekl pravdu. Potřebujeme vymyslet, co budeme dělat dál. Já bych řekl, že možná bychom... počkat, fuel boostry možná bych tam mohl dát. Máme tam fuel boostry, ale pokusíme se dostat co nejvýše. Musíme vletět co nejvýše, aby měl potom... na koho vyšlem na tady tu misi? Já bych vyslal... ne, Jebediah, ten si musí odpočinout a připravit se na lepší misi. Dám tam Boba. Tak ano, Bob bude velet této misi a bude jediný člen této mise. A my tedy dáme... Mě tam musím dát ale ještě nějaké další rakety, bez nich by to asi moc dobře nefungovalo. Otázka zní, jak je tam dám. Víte co, uděláme to. Jak to udělám, bez lepící pasky to bude všechno takové náročné. Protože tady to si myslím exploduje. Tady to nespíš taky exploduje. No něco zkoušíme, to buď to exploduje, nebo budeme mít epické vítězství. Proč to tam nejde dát? Už výborně. Tohoto doprostřed, tohoto na strany. Tak je možné, že to ani nevzletí, a to snad ano. A já bych řekl, že tady tím bychom to asi mohli zakončit, i když ne, ještě potřebujeme ty fuel boostry, tam to nadspat ještě pod to. Jelikož dáme ty přichytávátka tady do stran, tak musíme používat tohleto. Právě proto ty boostry musím dát dolů, jinak bych dal samozřejmě do strany. Takhle ale to bohužel fungovat nebude. A bude to fungovat takhle. Další docela dobrá věc, kterou bych mohl poznamenat, tohoto se rozpadne, tohoto nemůžeme... Dobře, zkusíme to takhle. Jednoduše zkusíme to takhle. Buď to vyjde nebo ne. Já bych si myslel, že to nevyjde, ale kdo ví, třeba se budu mýlit. A tohoto tam teda vůbec nepotřebuju. A já myslím, že v této chvíli už je... Bude to nepojmenované a myslím, že v této chvíli už je Bob připravený na svůj krásnou misi. Loading. A po tomto loadingu zjistíme, jestli se to rozpadne na launchpadu nebo ne. Nerozpadlo, výborně. Co tam děláš? Jebediah se infiltroval do mise, na které nemá co dělat. Jebediah, já vím, že hrozně moc chceš letět, ale bohužel tohoto není mise, na kterou bys měl jít ty, jakož to není úplně nějaká podstatná mise. Tebe si musíme šetřit na nějaké mise, které opravdu budou mít nějaký vědecký poznatek. Tím pádem na mise opravdu do už vyšších částí atmosféry a takové ty podobné věci na oběžnou drahu a tak. Tohle je ideální mise pro Boba. Takže SS nevím, proč zapínám, ale to nevadí. A startujeme za 5, 4, 3, 2, 1, start! Překvapivě se to hýbe mnohem méně, než jsem čekal. Vypadá zatím velice stabilní tato raketa. Nebo samozřejmě absolutně mimo všechno. Máme tady něco zajímavého. 1,3. Víte co, pošleme jim to zase. Sice Bob řekne úplně to samé, co Jebediah. Ale aspoň plus 1,3 vědeckých bodů je podle mě docela dobré. Tak, vypadá to, že asi se nedostaneme do žádných vyšší částí atmosféry, ty asi nemáš nic nového pro nás. Ne, to už jenom žádná celá 5, to už opravdu se asi moc nevyplatí.
Je také docela důležité poznamenat, že na posílání těch dat potřebujete elektrickou energii, a to je celkem problém někdy, jelikož nemáme žádné baterky, nemáme žádné solární panely, nemáme nic, takže jednu energii dostáváme tady z těch motorů a až je vypnu, tak nebudu moc posílat energii. Naštěstí tady je keep data, což asi znamená, že je můžu nechat a poté asi, až doletíme, tak je Bob řekne samotnému řídícímu centru. Protože se trochu nahybáme, ale to mi možná jenom přijde. Něco nového, Bobe? Máš něco nového pro nás? Jo, přepiš to. Ne, furt nic nového. Myslím, že už jsi dost vysoko, ne? Teď už bys mohl mít nějaké nové informace o tom, jak se ti tady daří. Musíme udělat nějaký gravity turn, i když na oběžnou drahu asi jako než nepoletíme. Ale aspoň se zkusíme dostat do moře, to by mohl být nějaký zajímavý poznatek také v moři, proč ne taky, že jo? Když já nevím, opravdu se nevyznám, co Kerbole považují za důležité a co ne. Tohoto dej pryč, tohoto nepotřebujeme. Něco nového? Crew report? 3,5 výborně, takže 3,5, vypadá, že jsme se dostali už někam vyše do atmosféry, takže máme tady data za 3,5 bodu. To je vynikající. A tím už celkem docela rychle, nečekal jsem, že se dostaneme až takhle daleko s tady tou raketou, vypadá to, že je mnohem lepší, než jsem původně očekával. A že Bob se dostane možná až úplně mimo atmosféru. Na běžnou drahu asi ne, to je ještě docela mimo. Ale mimo atmosféru by se mohl dostat. Na 70 tisíc, řekl bych, že už tam nezadržitelně míří dokonce. A kdo ví, třeba se asi i na tu oběžnou drahu dostane. Jaká by to byla pro ně radost? No dobře, pro ně by to asi moc radost nebyla, kdyby byl první Kerbal v historii, který se dostal na oběžnou dráhu. Výborně. Motory se tam vyplivly. Takže 187 tisíc, výborně, je náš epuepsi, což znamená, že se tam dostaneme, protože proč sakra ne, že jo? Nějaké nové informace? Máme tady informace za 1,3 bodu, ale já myslím, že na to nebudu plývat mojí elektrickou energii, která je docela podstatná. A samozřejmě také ubývá jak hejbu s tou raketou, ubývá SAS. Teda ne, používám SAS a tím pádem ubývá elektrické napětí. To se mi taky nelíbí, ale to nevadí. My se dostaneme... my se dostaneme vysoko. Vysoko, ne vysoko, ale vysoko. Přesně jak jsem to chtěl, tohoto dej dopryč, to vážně nepotřebuju, ty ní Bobe. A tady už bys mohl, pojďte se taky vysoko, tady už musí nějaký report taky udělat, že jo. Ano, za 5, vypadá to, že ano. Už jsme docela ve smíru právě nyní. Obloha vypadá z velké části pod námi, nebo z největší části pod námi, a ona je celá pod námi. Nějak to, že nám dost elektrického napětí, jak je tohoto možné, teď mám všechno elektrické napětí, co si můžu jenom představovat. Takže asi budeme muset aktivovat motor, to je první fáze. Teď už to můžeš poslat, prosím tě. Vysvět to napětí. Jo, dobrý, už to vyslal, dobré, vypni ten motor zase na chvilku. No víš co, zkus se dostat na oběžnou dráhu, nebo aspoň co nejblížko běžné dráze to jde. Hlavně si musím dávat pozor, abych se s ním dostal ještě zpátky, nechtěl bych tady Boba nechat na oběžné dráze. Pokud to bude suborbitální trajektorie, tak je to samozřejmě v pořádku, nic se nestane, ale na oběžné dráze bych ho vážně nechat nechtěl. Už jsme na oběžné dráze dokonce, to je velice překvapující. Ano, 800 tisíc. Dámy a pánové, Bob se dostal na oběžnou dráhu s raketou, kterou jsem opravdu se studil, aby se dostala tak možná tak 10 km nad Kerbin. Ale nebudu se to stěžovat, tady určitě budeme mít další zajímavý crew report. Ne? Tak aha, tak to samé tady má opět. Ale nech si to, nenechávej si ty data, protože nejsou úplně podstatná. Já bych řekl, že nyní se otočíme o 180 stupňů a nebudeme ani létat na oběžné dráze a dostaneme Boba hned zpátky dolů na Kerbin a tím ukončíme první část, pak se ještě něco odemkneme, ale tím ukončíme první část této úžasné verze, která konečně přidává něco, co vás nutí hrát stále dál a dál. Takže výborně, jsme na oběžné dráze tedy na pár vteřin, ale Bob tady určitě nechce moc dlouho zůstat, obzvláště on ne. Vaše nemáš nic nového? Protože ne, jsem zapomněl narvat ale tu druhou věc na to Mystery Goo. No to je jedno, tak příště budeme sbírat nějaká data z obsahu toho prostoru kolem nás. Ale nyní Boba dostaneme zpátky tam, kde se mu to líbí ze všeho nejvíc, teda domů. Tohle to už by dle mých výpočtů mělo 100% stačit.
na to, aby se dostal zpátky. A zřekněme pro dějin. Třeba z noční části, z nočního průletu nic nebudeš mít. Něco speciálního. Něco za hodně bodů. Ne, dobře, jak myslíš, Bobe? Jak myslíš, v tom případě tě už dostaneme úplně ven. Třeba myslím, že při průletu atmosférou by něco mohlo mít speciálního, nějaký speciální report. Výborně, už jsme v atmosféře. Tak co říkáš, Bobe? Co říkáš na atmosféru? Je nějaká speciální, nebo to vypadá úplně stejně? Ne, nevypadá to úplně stejně. Teda spíš vypadá to úplně stejně, nevypadá to vůbec jinak. Důležité je neplýtvat tolik tou elektrickou, tím elektrickým napětím, aby jsem si ho tady nějak nevyplýtval. Dobře, takže se zrychlím opět pro dějin ještě jednou, jelikož tady bychom čekali opravdu celkem dost dlouho. A to se mi teda vážně nechce. Budeme asi přistávat, tohle tady dopryč, to nechci. Budeme asi ukam přistávat na noční straně, to taky není úplně nejideálnější věc, kterou můžete dělat. No, i když možná, že přeci jenom on možná ani nepřistane, že jo, to je druhá věc. Takže víš co, zavteme si trošku kontra, jo, minimálně trošičku, aby jsme to dostali tady to dolů, ano, ano, ještě trochu a stop, to by mělo absolutně stačit, tak Hyper je přes 39 tisíc, to už určitě bude stačit. Zrychlíme se hezky proudě, uděláme mu takové hezké ladné přistání, jak vidíte zatím je síla něco G, možná 0 G, pořád ještě stále, možná 1 G, to vážně netuším. Každopádně honem rychle, nemáme na to celý den, ano samozřejmě, ale pozor, epický východ slunce za 3, 2, 1, 1, 1 a pozor, co to je tady to, aha, to byl náš motor, jsem si nějak říkal, co to je, už jsme na suborbitální trajektorii, tak výborně, babe, neboj se, už tě pomohu, ale jestli čekají doma, ano, tak co říkáš, proletáme atmosféru, něco speciálního, ne, stále za 1,9 bodů. Dobře, jak myslíte? Dál. Nic se nám nerozpadá, nic nám nehoří. Ještě furt. Wow, okay, to je teď docela hyperaktivní, jak je to zrychlené. Že se furt nic neděje, už máme ale surface speed místo orbital speed. Pod náma je koukám asi voda. No 100% je pod náma voda. Teďkon, Bobe, něco speciálního? Za 1,3, no dobře, jak myslíš? Máme tady atmosférické efekty, to určitě musíš popsat, co teďkon vidíš. Ne, tak ne. Dobře, Bobe, jak myslíš? On je možná až moc zděšný o to, aby se ještě pokoušel dávat tam nějaké informace. Jak vidíte, opravdu je to docela jemný průlet. Zpomalujeme velice krásně. Pomalu, jestli se nám zahřívají i jiné části, já bych řekl, že teď už je ideální chvíle na to odepnout tohleto od tamtoho. Ano, profesionální terminologie. A nyní už je Bob zcela snad připravený. Něco speciálního? Ne, furt něco speciálního, opravdu, Bobe, já tě nechápu. Tohleto ti nepřijde něco speciální? Aktivujeme padák, hned, teďkon, dobře, to jsem zrovna nemyslel, myslel jsem, že padá až za chvíli, ale to nevadí. Naštěstí ještě neschoří. Díky bohu, že ještě nemáme realistické efekty znovu navrácení do atmosféry, protože by to teď nedopadlo s Bobem vůbec dobře, ani trochu, ani minimálně. Už dokonce ani nemůže dávat žádný crew report z nějakého důvodu. No nevadí, já ten crew report nepotřebuji, SAS je úplně k ničemu momentálně v naší situaci. Takže vždycky vypnu. A jo, aha, počkej, tady má tady ten nechci, chci lepší. Za 3,5, výborně, tak ten 100% nechci. Tak vypadá to, že nám to sebralo skoro veškerou Flying over Caribbean's water. Takže poslal nám jakési informace o tom, že létá nad vodou Caribbeanu. Tím pádem, kdybychom letěli nad zemí, tak budeme mít asi nejspíše jiné. Možná, kdo ví. Takže 9000 metrů nad mořem. Opět si ještě trochu zrychlíme proud dějin, protože také to furt trvá extrémně dlouho. 6000, 5000, 4000, 3000. Nemáš ještě něco jiného pro nás? Za 1,3, no, opravdu jako nic moc. Jako fážně jako... Jo, počkej, ono jsem si všiml, že to tady je napsané. To, co je to za report, takže tady vidíte létání nad vodou Caribbeanu. Vypnu tady to. Padák se nám zapnul, takže asi nic speciálního teď od tebe neuslyšíme, že?
Nemožná, že až přistane ve vodě, tak něco speciálního možná bude mít. Krát 4, jedu, 300. To mi přijde nějaká prapodivná. Přijde mi jako, že je nějaký divně nasvícená, ale to je jedno. Nebudeme to nějak významně řešit, protože už jsme pouze 100 metrů nad povrchem, protože popuš je šťastný, i když je uprostřed oceánu. Takže být ním, tak bych až tak šťastný nebyl, jelikož prostřed oceánu rozhodně není přirozené místo pro kerbaly, kde by mohli žít. Ale to nevadí, jelikož 10 metrů a... Žbluňk? Co to řekneš teďkon? Za dva, no to jedno, nech si tady ty data. Nech si ta data u sebe, prosím tě. A my si to můžeme asi přečíst, ale můžeme si ta data přečíst, nebo nech si je, prostě si je nech, protože už asi nedáš jako někam, jelikož už nemáš dostatečné napětí. Já půjdu do Space Centra. A ve Space Centru nařídím našim zkušeným záchranářským týmům, aby vyzvedli našeho Boba, kde pak nám přistál úplně na druhém konci světa. No nevadí, doufám, že se tam dostanou rychle. Recover, tak tím pádem získáme dvě data. Jedna získáme za to, že jsme právě byli... Himmlergofix, že jsme byli v té vodě. A ta druhá to je, že jsme zachránili raketu, která byla na oběžné dráze Kerebinu, což je za 10 vědeckých bodů. To je opravdu velice dobrá záležitost teda, abych řekl pravdu. Takže víte, že třeba když pošlete vozítko někam na Dunu, tak sice z toho dostanete ta data o té Duně, třeba jaká je tam povrch a tak podobně, ale když dostanete někoho na Dunu a zpátky, získáte spoustu dalších bodů za tady ten bonus, že jste ho dokázali dostat ven a recoverli jste ho, protože jste ho získali zpátky, vyzvedli jste ho. Teda odemkneme si něco. Ale co, máme 32 bodů. Můžeme mít tohleto, to by bylo hezky, nějaký nový motor, nebo to je z větší části absolutně k ničemu, nebo nožičky. Nožičky by se mi opravdu hodily. Nožičky si vezmeme, příště se pokusím přistát na minu. Není tady něco, co by nám mohl pomoct, za 45 bodů. Tak za 45 bodů. Basic rocketry, tohleto je k ničemu, tady to stabilita. General rocketry, to stojí 17, chybí nám 3 body, aby se dokázali tady to vyzkoumat, to je škoda. Ale myslím, že příště už máme dost věcí, aby jsme se dokázali dostat na min. Nejspíš, když jsem tady s tou raketou dokázal dostat se až tam, tak na min asi už by se mohl jít. Bohužel nám je stále ještě lepící pásku. Co je tohle sakra? To bude... to je asi něco na výzkum, co to sakra je. Nějaká nová součástka. Pak tady máme další věc na vědu a poté baterky. Baterky ale by se taky hodily dost, ale stojí strašně moc. Nevadí, prostě tady je strašně moc věcí, opravdu tohleto vás opět dostane zpátky do té hry. Je to vynikající záležitost a myslím, že pokud budeme pokračovat stále dále a budou se přidávat další updaty a hlavně budeme moc mít jakési peníze, bude to velká sranda. Takže já doufám, že jste tady tu část užili a pokud ano, nezapomeňte dát takový hezký palec nahoru, který se nachází pod tady tím videem a já bych se s vámi prostě tím rozloučil, svého Hypanet, a uvidíme se někdy u nějakého mého dalšího gameplay videa.